Nazdar šepteťáci, vítám vás u hlavních událostí roku 2019. V roce 2019 jsme se v Šoptetu nenudili. Oslavili jsme 10. narozeniny, přestěhovali se do nových kanceláří na Karlíně a rozjeli několik nových projektů, které vám ještě více usnadní plnění vašich e-shopových snů. A o to se budeme snažit i v tomto roce 2020, takže vám přejeme, ať je pro vás co nejúspěšnější a nejradostnější. Na Shoptetu běží už přes 19 000 e-shopů. To je skoro polovina všech e-shopů v České a Slovenské republice. V těchto e-shopech se utratilo za rok 2019 přes 24 miliard korun. Celkově jsme udělali 2000 vylepšení, to jsou takové malé nebo velké produktové zlepšováky. Celkem je 70 nových doplňků na našem novém marketplace Shoptet Doplňky, který najdete na doplňky.shoptet.cz. Zde si můžete svoje doplňky vybírat. Máme napojení na 8 různých e-mailových nástrojů nebo 5 různých platebních bran. Rozšířili jsme Enhanced e-commerce. Nyní e-shopař může z Google Analytics zjistit, z jakých kategorií se zboží prodává i jaké značky a může si tato data spojit s výstupy z reklamních systémů. Vidí také, jak fungují bannery na e-shopech a spoustu dalších informací. Přidali jsme funkce jako automatizace SMS zpráv a části šablon do e-mailů, díky kterým lze pro každou dopravu a platbu poslat jiný text. Celkově jsme hodně zapracovali na vylepšení komunikace směrem od e-shopu k zákazníkům. Přidali jsme pozici produktu ve skladu, zjednodušili práci se čtečkou, včetně objednávek a generování čárových kódů na doklady. Přidali jsme 360-stupňové fotky, umožnili jsme hromadnou rozesílku, přidali jsme možnost posílat hromadné poptávky na Shoptet partnery. Spustili jsme obchodiště, zde si můžete vybírat mezi 5500 dodavateli. Závěrem se s vámi rozloučím, popřeju vám do nového roku hlavně zdraví a úspěch v podnikání a nezapomeňte, že na Shoptetu poskládáte e-shop raz dva www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj.